Ministryně obrany Jana Černochová míří do Spojených států podepsat obrannou smlouvu. Ta má mimo jiné usnadnit pobyt amerických vojáků na českém území. Ty emoce to vyvolává právě kvůli vzpomínkám na to, co se tady dělo kolem radaru. Tehdy vlastně ta situace byla ze strany vlády velmi špatně vykomunikována, velmi špatně řešená, vlastně spousta lidí nevěděla, o co vlastně jde, a tak se proti tomu stavila. Dneska ta situace vlastně ve východní Evropě vlivem ruské invaze na Ukrajinu i toho, co se stalo v posledních letech na to, se poměrně dramaticky změnila. Ta smlouva je prohloubení toho, kvůli čemu my jsme vstupovali do NATO. V případě, že by byla Česká republika vojensky ohrožena nějakým vnějším agresorem, tak my vlastně můžeme mnohem snadněji přijímat vojska Severoatlantické aliance, v tomto případě konkrétně vojska americké armády, na obranu našeho území. Nicméně zase musím prostě znovu opakovat, a myslím, že je chyba, že to nedělali naši politici, zejména ministerstvo obrany. Ta smlouva vlastně v současné době nikoho k ničemu nezavazuje. Je to jakási smlouva o smlouvě budoucí. Ano, ministryně obrany Jana Černochová má namířeno do Spojených států. V Pentagonu ji čeká jednání s jejím americkým protějškem Lloydem Austinem o obranné smlouvě. Tu by obě strany měly podepsat 23. května. Její znění schválila před 2 týdny česká vláda a kolega Jan Socha nám teď řekne, co tento velmi důležitý dokument obsahuje. Americká armáda by podle smlouvy mohla na našem území budovat vlastní základny. Ovšem ne automaticky, ale pouze se souhlasem českého parlamentu. Opět se souhlasem českého parlamentu by Američané mohli používat i základny české armády. To by se týkalo například letišť. Pokud by se americký voják dopustil zločinu, spadal by pod americkou jurisdikci, ale česká strana by mohla požádat o jeho vydání. A amerických vojáků se týká i další bod. Na našem území by byli osvobozeni od cel a daní. A právě vojenská spolupráce se Spojenými státy je tématem i pro naše hosty. Poslance za ODS Pavla Žáčka a poslance za SPD Radka Kotena. Pánové, dobrý den. Jsem rád, že jste si udělali čas na tohle téma. Hezký den. Dobrý den. Začnu otázkou na pana poslance Kotena. Slyšeli jsme základní body, které ta smlouva obsahuje. Zajímá mě, ony některé ty body mohou být chápány jako problematické. Které podle vás? No tak já tam vidím daleko víc problémů, ale zejména se jedná o to, že ta smlouva není smlouvou o jakési obranné spolupráci, ale bohužel je to smlouva o pobytu amerických vojsk na území České republiky. Jak jste již řekl, tak je to tedy na vojenských leteckých základnách Vyškov, Mošnov, Pardubice, Čáslav a Náměš nad Oslavou. Dále potom na výcvikových újezdech a po případě kasárnách Rančířov, Stará Boleslav a Vyškov. A právě vzhledem k tomu, že ta americká strana si sem může dovážet jakékoliv movité věci, bude se moci pohybovat tedy po území České republiky, jakkoliv uzná za vhodné, a vlastně si tam může budovat i infrastrukturu. A co se týká dovozu nějakého vojenského materiálu, tak bohužel česká strana to nebude schopná jaksi kontrolovat, takže je možné, že si sem může dovážet i nějaké pokročilé zbraňové systémy, po případě jaderné zbraně. To vnímám tady velmi negativně, a co se týká pak těch dalších věcí, tak dá se říct, že ta smlouva se nedá vypovědět po dobu 10 let, takže já v tom vidím právě tyto problémy, a dá se říci, že pro nás jako pro SPD je jakýkoliv pobyt cizích vojsk na území České republiky i vzhledem k té zkušenosti, která tady byla po roce 68, nepřijatelná. Teď je prostor pro reakci pana poslance Žáčka. Můžete reagovat na kolegu a současně třeba i vysvětlit vaše důvody a váš postoj k této smlouvě a v čem by mohla být naopak pro Českou republiku přínosná. Ono to je vždycky o úhlu pohledu.
Já si myslím, že to není o hlubu pohledu, je to o pravdě. Stejně jako pan Okamura včera v poslanecké sněmovně, tak pan Koten tady v některých pasážích prostě lže. Není to o jaderných zbraních, je to naprostý smysl. Ty parametry té smlouvy, která je standardní pro další státy v rámci NATO i naše evropské partnery, je zřetelná. Myslím si, že se musíme připravovat i v kontextu té války, která je nedaleko od nás, protože průjezd amerických vojáků na předem stanoveném programu, na předem stanovených místech, prostě tomu bude docházet jen náš nejbližší partner. Podle mého názoru SPD, které jaksi nesouhlasí, rozporuje naše členství NATO, rozporuje kolektivní obranu, naše zahraniční mise i modernizaci České armády, prostě není partnerem pro hledání konsenzu v oblasti národní bezpečnosti České republiky a prostě je to svým způsobem velmi zvláštní reagovat na tyto nesmysly, které ty nepravdy, které jsou zde šířeny ve veřejném prostoru.